Když se za mnou podíváte, tak poboha se opravdu momentálně zbláznila. Jelikož dneska fotím potok, tak budu používat cirkulační polarák a je to z toho důvodu, abych se zbavil zbytečných odlesků toho potoka. Tak já si teďko foťák přepnu do režimu videa a pokusím se vám ukázat vlastně rozdíl, který ten polarák dokáže udělat. Tak teďko polarák tam není moc aktivní a teď mám pomalinku to budu otáčet. A vidíte vlastně, jak jsem se krásně zbavil toho odlesku. Tak to je na ukázku. Další věc, kterou používám momentálně, a to je bracketing. Jelikož mám v oblohu docela ještě světlou a popředí je docela tmavý, tak kombinuju vlastně dvě věci, bracketing právě s tím polarákem. Tak já jdu udělat fotku. Jak vidíte, tak budu dělat ještě jednu fotku dneska večer. Vlastně foťák jsem otočil o nějakých 180 stupňů a kompozici mám takovou, že za mnou z levé strany mi jde ten schod vodopádový a vlastně řeku používám jakoby linii, která mi vede k tomu keři a k samotnému sluníčku a té obloze. Veprostřed mám ten kříž, tak teďko už jenom budu čekat, až mi to sluníčko trošku se dostane za mraky, protože je pořád ještě takový intenzivní a já čekám na tu jemnou paletu barev, aby mi to krásně vlastně vyváželo tu fotku. Tak teď už je to opravdu jenom hra na čekání a užívat si moment. Točím tohle z toho na telefon, takže se omlouvám za zhoršenou kvalitu. Ale na jedné kameře dělám snímky, na druhé kameře dělám timelapse, tak jsem musel vyndat telefon. A když se za mnou podíváte, tak poboha se opravdu momentálně zbláznila. Takovýhle barvy jsem tam v životě neviděl. A to jsem myslel, že jsem v Grónsku už viděl všecko.